Skrz otevřenou klenbu stromů na vás dopadají paprsky zapadajícího slunce, který přechází přes tu polorozpadlou kamennou studnu, přes kterou se teď momentálně nacházíte po té, co jste prošli, řekněme 2 hodiny bažinami. Opravdu jste umatlaný od bláta, už začínáte být unavení i kvůli těm střetům, které jste měli doteďka. Ale cíl vaší cesty, tak jak ho popsal Kirel, když jste poprvé přijeli, tak by mohl být před vámi. Cool. Ta studna ještě stojí na takové velké dřevěné desce, kolem toho takový malý ochos chodníček, asi aby lidi nepadali dolů. A jak už jsem říkal, tak Borgaš na několika místech poznává runové písmo, respektive architekti do těchto míst a Nordli to tak dělával, tak dávali své značky a má to určitý ráz ta studna, jakože připomíná trpasličí práci. Jste tam? Tak co, Borgaši, je to ono, jsme na správném místě. Ha. Pohodě, jdem, Borgaš si sundal z brejle. Abych na to dobře viděl. Víte, já s brejlema vidím blbě. Vytři si to bláto z očí. Jo, to bláto. Jo, je to tady. Vidím Norlihornu. Je to no. Jsme taky blízko, cítím to. A výborně. Já se jenom šáhnu ze zadu na sekeru. Mhm. Dělá něco? Hele, hoď si na to. Hoď si na... Na cítění, inteligenci. Cítím, že nic nedělá. Kolik máš? 2. Hele, saháš na tu sekeru. Sekera sahá na tebe. Spíš to vypadá tak, že sekera sahá na tebe, je chladná na dotyk a nereaguje s celkovým prostředím momentálně. Ona je i dost umatlaná od bahna, tak možná na to nedošáhneš skrz to. Výborně. Nicméně tady jsme správně, cítím to také. Výborně. Já si sednu na nějaký schod, začnu si vylejívat vodu z bot. To je hnus, proč to musel stavět zrovna tady? Nevím, ale díky, že jsi mě zachránil, jak jsem se tam topil v tom bahně. No to jo, maličko, sice jsem tam ztratil jeden svůj prsten, ale pro tebe vždycky, kamaráde, pro tebe vždycky. Ty vole, počkej, mám celý rybník tady v tom. Zajímalo by mě, co tady můžeme očekávat. Hnus. Poslední kovárna byla dobře střežena. Podle toho, co znám a dozvěděl jsem se, Norli dělal své kovárny na zvláštních místech a, jak říkáš, budou dobře střeženy. Z důvodu toho, že se v nich ukrývá spoustu zajímavých věcí, které by mohly být zneužity. Já čekám, že v té kovárně najdu další esenci do mé sekery, ale taky čekám, že to nebude jako procházka růžovým sadem. Takže se připravte na to, že za prvé, tam může být ten frajer s těma klíčema, nebo klíčník teda. A za druhé, pokud je netknutá, tak nás bude čekat určitě pár překvapení. Takže budeme muset být ostražití a pozorní, protože naposledy jsme málem, nebo víte, kdo umřel naposledy v Nordyho kovárně, nebo u kovárny, že jo? Ty pasti, ti pavouci dřevění. Naše společnice. Jo, Ela se jmenovala. Ela. Ela Trbětka. Země, ať je lehká. No, posledně, když jsme šli do takové kovárny, tak naše nová female členka zemřela a teďka máme další. V pohodě. Ničeho no, se neboj. No, prešel. Pojď v klidu i vystry, jo. Řekl někdo z hůry, pardon. Řekl mé vnitřní. Stromy zašuměly slovy. Buď v klidu. Chill. Mám ti dát tvou hůl? Ty ji furt ještě máš? Tak jo. No já nevím, jestli tentokrát už těsní opravdu nepřetáhnu. Chceš si na to hodit? Na co čekáš? Přesvědčování? OK, tak půjdeš přede mnou, co? První půjdu já. Dělám si srandu. Chci se zeptat, cítím z té jeho sekery Sargase? Stvořitele? Můžeš zkusit prosby. Nebo ten stat, kterým kouzlíš. Uh-huh. 7 plus charisma, že? 10? Nedokážeš identifikovat, co z ní cítíš, ale ve chvíli, kdy se k ní přibližuješ, pokud teda Borgaš nechal, minimálně rukou, tak máš pocit, že reaguje na tvojí jako dlaň a na tvojí esenci jakoby schopnostní. Tvoje schopnostní esenci. To je pěkně blbý.
Mě líbí, jak se vždycky sám umíš fascinovat. Sám sebe úplně vystřelí do výšiny. No, když přibližuješ ruku k té sekeře, tak máš pocit, že spíš ona reaguje na tebe, než že by sama vytvářela nějakou magii. Mm-hmm. To znamená, necítí z ní Sargasse, necítí z ní stvořitele ani jiného boha, třeba jako Skyraela. Vyloženě máš pocit, že ona jakoby testuje tvou moc, kterou se k ní snažíš dát, a připravuje se na případný střet. Ale sama o sobě žádnou takovouhle silu nevládne. Já si toho všimnu? Začne tě malinko brnět. Opatrně, děvče. Ta sekera dokáže proseknout cokoliv. I to, že máš v sobě magii. Vím, že tě říkají zabiják bohu. Jo, to říkají. Tak nože? Půjdeme. Jak chcete přistoupit, nebo Borgaš, jak chceš najít vstup? Podle run? Číst, tak já tě poprosím čtení, psaní a klidně k tomu přijde i řemeslo, pasličí nějaké. Řemeslo, když mu přijám řemeslo, tak bude v pohodě. 8. Není mnogo. Každopádně zabere to čas, kterého nemáte dost. Borgaš, možná fascinován celou stavbou, obchází, kontroluje, hladí kámen, šeptá do něj, váží prostě každý krok. Olizuji. Navíc, co si budeme, po tom chodníčku se nechodí úplně dobře, občas musíš se zastavit, jak by se propad, jednou se dokonce propadneš do bláta. A tyhle bažiny jsou hluboké. V jednu chvíli, kdy třeba jeden z vás během toho pochodu zapadl, tak zjistili jste, že velice rychle se dostanete po pás a že toho člověka musíte tahat. To znamená, chodíte velice obezřetně a Borgaš dostává tohodle slova. Nakonec se ti povede zjistit, jakým způsobem se potřebuješ dostat dovnitř, ale je to asi jenom díky tomu, že jsi trpaslík a že už si s Norlim a s jeho knihou měl co dočinění. Najdeš tam ve své podstatě, když to zjednoduším pro jakoby naší mechaniku, tak je to velký čtverec, do kterého je potřeba správně umístit několik run. Nicméně ten čtverec je 5x5, a jsou v něm různé barvy. A ty víš, že aby si vstoupil, tak ty runy musíš umístit tak, aby v každé barvě byla pouze jedna. Aby v každém sloupečku byla pouze jedna. Aby v každém řádku byla pouze jedna. A aby se žádná z run nedotýkala jiné. Kdekoliv kolem sebe. A protože mechanicky je to hádanka, neboli vstupní puzzle, tak to tentokrát necháme na divácích, protože Borgaš to zvládne a my vám teď na obrazovku hodíme tuhletu vstupní problematiku. Vy si můžete stopnout celý díl a zkusit si to vyřešit. Dáme vám na to třeba 10 vteřin. Nebo tak dlouho, jak to budou být stopnuté. Nebo tak dlouho, jak to budete být stopnuté, takže klidně teď. Každopádně vidíte, že si s tím začíná hrát, umisťuje pár věcí, které... Bylo to tak, že on obcházel tu studnu a na několika místech musel odklopit třeba nebo odsunout kámen, který tam byl, vytáhl z toho takový malý dřevěný runy a opravdu našel potom někde místo vedle té studny, vedle na zemi, kde byly opravdu barvičky, řádky, sloupečky, on to do nich umisťoval, chvilku si s tím hrál, jak jste moc nechápali, co dělá, ale ve finále umístil správně. A celý mechanismus se otřásl, studna, přestože už rozpadla, přestože máte pocit, že už jsem nevkročil nikdo stovky let, tak se vedle toho vstupního mechanismu objeví schodiště dolů. Ten kámen prostě se rozšíří a vidíte tam úzké schodiště, které vede podél obvodu studny až dolů. Což na vás samozřejmě působí pozitivním dojmem, že jo? Je tam tma a už na první pohled, po prvních třech krocích, tam bude i chlad. Přestože je to kovárna. Jsi kabrňák. Tak očekával jsi něco jiného. Mistr trpasličího sudoku. Říkali mi tak dřív. Sud co? Sudoku. To je něco se to sudama. Mhm. Jo. Kdo dřív dopije sud? To znám taky, to tam jsem taky docela dobrý. Kdo dřív dopije sud? Scházíte dolů. Přejdete dolů postupně, nejspíš až první. Já vidím ve tmě. Přesně tak. A někdo máte asi louč. A vy co ne, tak bereme pochodně. A vy co ne, tak berete pochodně. Ve chvíli, kdy sejdete dolů, je to, řekněme, třeba 30 metrů pod zemí,
schodiště je opravdu hluboký. Dostanete se pod studnu. Tak chvíli, vlastně ve skutečnosti, když sejdete úplně dolů na zem, tak do té studny vede vchod. Mm-hmm. Je to velký kruhový, je to velké kruhové podlaží, přičemž uprostřed něj je další ještě kruh, kde vlastně končí ta studna. Když byste se podívali nahoru, tak přesně tam tudy, vlastně potom, kdybyste tam hodili třeba penízek, tak by padal do vody, která je právě uprostřed také té místnosti. Já tady už takhle položím, ať se o něčem bavíme. Uprostřed té místnosti je právě také voda. Tím otvorem sem ještě září kus toho světla, to znamená, zatímco na schodišti byla tma, tak tady jste se dostali do prostoru, kde aspoň trochu vidíte, vidíte ty paprsky, jak prosvětlují vířící prach, který tady byl prostě už hrozně dávno a dlouho. Po všech stěnách už rostou ohromné chaluhy. Jak říkám, nikdo to tady neudržoval a navíc tady voda, chládek, zatuchlo, to znamená, ty chaluhy opravdu se jim tady daří. A když se rozhlédnete, tak na první pohled spatříte po své levé straně sochu trpaslíka, vytvořenou z kamene. Kousek dál od něj je kamenej výklenek, kde se zdá, že jsou nějaké trosky nejspíš dřevěných nábytků, které tu byly, ale bohužel samozřejmě časem už se rozpadly. Dál po obvodu vidíte, a to je zvláštní, hromadu mrtvých ovcí. A vypadá, že nejsou rozložené, to znamená, nejsou tam z nich jenom kosti, ale jsou poměrně zdravé. Tam asi pěkně smrdí. Je to tak, ale jste v otevřeném prostoru, takže přece jenom tady, kde teď momentálně stojíte vy, tak úplně ne. Dál po obvodu si všimnete kamenných sloupů kamenného stolu. Máš pocit, že Norly a všeobecně kovárny, jestli tady měli nějaký zápisní pulty, tak tyhle vydržely, protože nejsou vyrobený z měkkého materiálu. Dál po obvodu z jednoho prostoru vystupuje světlá mlhovina, patrně buď pára nebo něco podobného. Pak je tam ještě několik sudů dřevěných a uprostřed je zbyteček rampy, který vystupoval nad tu vodu, který ale už je taky lehce strouchnivělej. To znamená, dostáváte se do prostoru, nevidíte žádný viditelný východ, ale což je možná problém. Nicméně vstoupili jste dovnitř a mě by zajímalo, co budete kdo dělat. Ještě než se tady budeme rozlížet, všichni buďte fakt opatrní, co budete dělat. Víte, co se stalo v té kovárně, co jsme byli na ostrově. Ty to nevíš, ale nechci to vědět. Byly tam pasti. Jo, říkali jste, že to bylo dost drsný. Nicméně, mám informace o tom, že v každé Norlyho kovárně je socha, nebo aspoň tak vypadá, ho nebo někoho jiného, kde by bylo, měl být nějaký číselník. A někde v té kovárně by měl být ukrytý kód číselný. Díky tomu se potom dokáže, když ho najdem, měl by tady opravdu být, pokud tady snad je, tak se dokážem dostat do tajné komnaty, tajné prostě místnosti, kde by mohlo být něco velice důležitého. On nenechával věci jenom tak, i když ta kovárna je dost ukrytá, tak samozřejmě byl mocný a věděl, že ne všechno má zůstat jenom tak. Zvláštní, když Borgaš mluví, tak jeho hlas se roznáší podél té studny, onak je to i kulaté a nahoru, tak ta akustika tady funguje a opravdu to podporuje ten trpasličí dojem té architektury a toho, jak zašlé, ale přesto i po těch letech majestátní místo to v tuhle chvíli je. I díky tomu světlu, které se přece jenom nějakým určitým úhlu ještě září. Tak jo, tak já vás si po řadě poprosím trošku od Kyra, ale dál podél stůl. Řekni mi, co chceš teď momentálně dělat, vždycky je to jedno kolo, buď prohlížení něčeho, nebo třeba jenom zevlování, doplňování many, fakt jako cokoliv chceš udělat a každý mi řeknete co, pak si na to hodíme a uvidíme, co z toho vypadne. Já začnu těma sudama. Dobrá. Kyrel přichází k sudům, chceš je... Chci vidět, co je vevnitř, jak jsou staré a tak dále. Dobrá, tak, budu, tam má, tak po tobě budu chtít postřeh. Mě určitě zaujme ta socha, takže to bych si taky chtěla prohlídnout. Dobrá, taky budu chtít postřeh. Borgaš? Já ty kamenné stole. Dobrá, tam budu potřebovat mechaniku, jestli máš, nebo řemeslo. Tak řemeslo. A ty? A já půjdu tou stranou s Borgašem a mrknu se na ty ovce. Dobře. Tam asi není potřeba házet, ale možná mi hoď odolnost. Odolnost? Ok. A třeba nějaké přežití v přírodě nebo něco takového. Spíš odolnost, nebo výdrž a hned potom postřeh. Jasně. Tak, můžu začít odkydávat. 12 postřeh, sudy.
Přicházíš k sudům, zatímco se všichni rozmístíte po místnosti a začínáte hledat cokoliv podezřelého, tak přicházíš k sudům a spousta z nich už je vyklopených, spousta z nich otevřených, ale jsou tam tři, který asi díky železnému kování tak ještě vydrželi. Mm-hmm. Vypadají teda všichni staře, jo? Vypadají velice staře. Mm-hmm. Když se ti povede jeden odchlípnout, mm-hmm. Je to opravdu, myslím si, že to slovo je poměrně, nebo ten citoslovec, je poměrně charakteristický, že ve chvíli, kdy se ty to odchlípneš nahoru a udělá taky to tak ještě zároveň něco vaskýho zůstane na tom. Je to takový nějaký hnědočerný blivaj slizovitý, který prostě takhle musíš skoro až tlačit nahoru. Udeří tě do nosu neskutečný puch. Jestli je to jídlo nebo něco podobného, tak jak říkám, asi 200 let třeba je to tady už mohlo být, takže to udělá. Mňam. A je tam ta želatina vlastně v rámci celého toho sudu. Nemáš pocit, jak je možné, že to přežilo, ale ten smrad tě přinutí to určitě zaklapnout. Zaklapnu a dva kroky zpátky. Přesně tak. A Ivistria? Je to asi zajímavá socha, pět. Jakože asi trpaslík. Hele, obcházíš ho. Moc trpaslíků si v životě neviděla. Vlastně Borgaš je první. Má trochu jiný fousy. No a tahle socha, ty fousy jsou totiž udělané taky z kamene. Někdo do toho vpletl nějaký hnědý kov nejspíš, kdo ví. Ale vypadá to i reálně. Zdá se, že dokonce, když o tom teď jako tak mluvíš, zdá se, že si nejvíc dali záležet na těch fousech. Jo, že ten zbytek sochy je takový hladký, skoro až jakoby ne úplně dobře jako udělaný. Třeba v tom chrámu, jak si byla předtím Meče a slova, kde byl ten stvořitel, ten byl hezký. Ten trpaslík, opravdu fousy, tam se dali záležet. Ten podstavec si taky krásně vyryl, ale nic jiného tam jako nenacházíš. No. Tak jenom ty fousy, víš, jako tou rukou. Jo, ale mají třeba čtyři různý barvy, jako opravdu se do nich, opravdu se do nich pustili. Jako. Zajímavý. Ty jsi měl kolik? 10. Začneš procházet stůl a je tam i vedle toho právě několik sloupů a kamenná skříň se sejfem. To bylo řemeslo, že jo? To znamená, pro tebe není tak těžké to otevřít, protože znáš, jak tyhle mechanismy fungují. To znamená, chvilku se v tom nípeš a nakonec se ti podaří otevřít vlastně ten kamenný safe. A pokud tady kdysi byly papíry, tak už tady nejsou. Ani na tom stole, zdá se, že se to už muselo dávno rozložit. Ale uvnitř toho safe jsou mince. Mhm. Zlaté. A je jich tam třeba 50. Já hodně, hodně ti svojí strukturou a svým jakoby obrazcem připomínají mince, které jste nazývali jako prokleté. Ale vypadají stejně. Ne, tak jsou tak velké? Jo. Fakt? No. Jsou to ty stejné, které jste našli v tom mrtvém městě, které vás pak málem stálo život. A tak to nikdo nevidí, že prostě otevřelce. Přesně tak. Zatím se můžeš rozhodnout. A Ruprecht si hodil? No, já sice výdrž mám poměrně silnou, ale mám 7. Jsem hodil přímou jedničku. Rozumím. A chtěl jsem se právě podívat na ty ovce, jakože odhadnout stáří, jak třeba umřeli. Jo, a prostě. Postřeh? Postřeh, já ti hnedka řeknu, promiň. Postřeh, ten je 9. Jo, no. Je to odporný. To tam vidím. Ten smrad, to se ti nelíbí, protože už jsou tady nějakou dobu. A asi postupně, zdá se ti dokonce, že některý z nich jsou tady díl než jiný. Bohužel, postřeh 9 výdrží 8 jako dohromady. Máš pocit, že tady prostě jsou, umřeli tu, viditelně na nich nic jako nechybí, srst normálně, nebo tu vlnu normálně mají. Jo, zdá se, že všechny někdo podříznul. Jasně. A dovlekl jsem. Navíc si všimneš i pod nima je stopa krve, jasně, která vede směrem ke dveřím, ze kterých jste přišli, takže možná jsem někdo dotáhnul vlastně od nich, teoreticky. Kolik jich tam je, třeba kdybych tak... Hele, dohromady třeba 12. Jasně. No, jakoby nejspíš někdo musel krást tý farmy, co byla tam nahoře. A když si najdu třeba nějakou nejčerstvější, vidím, že by tam jako chybělo maso, jakože to někdo sežral. Tak to je už další kolo, to znamená, budeš si to znovu házet a tentokrát asi na medicínu a můžeme teda pokračovat dál v tom, co chcete dělat ostatní věci. No já přejdu od těch sudů dál, pokračuju k té žluté mlhovině. Jo. Co u ní chceš, nebo co chceš zjistit? Co to je? Způsobem. Kde se tady bere? To bude chtít inteligenci, nějaký pátrání, jestli máš. Já bych se otočila od té sochy a
podívala bych se na ten střed, ten mě jako zaujal. Mm-hmm. Tam je nějaká voda teda? Ano, ano, ano. Jako... Vlastně tam byl rozpadlý bývalá rampa a mostek, který už ale samozřejmě tím, že která je vedla na druhou stranu nejspíš. To už budeš muset zjistit a asi tak si hoď teda tam. Buď řemeslo nebo mechaniku. Nemám a jinak jenom? Inteligenci. No já ty mínce balím. Mm-hmm. A teda nic jiného jsem tam nenašel. Ne. Tak já jdu do trosek se podívat. Tak v troskách, jestli je chceš jenom prohrabat, tak si zkus hodit postřehem zase a uvidíme. Tak, Ruprecht. No hele, já medicínu nemám, takže maximálně třeba přes nějakou inteligenci nebo přežití v přírodě leda. Dobrá. Jasně, klidně může být. Přežití v přírodě jo? Asi dobrý. Takhle v celku. Dobře. 6. Ta, na kterou se teď momentálně koukáš, tak žádné viditelné zbytky masa, které tam zůstaly. Otázka po tom, co třeba půjdu, tak je, jestli je někdo podřízl jakoby nějakou čepelí, což většinou je prostě rovná rána, anebo prostě mají urvaný kus krku. Je to rovná rána. Jasně. To rovnej řez, takže na tohle ty přijdeš. Ok. Kirel? 9, mlhovina. Vychází z velkých průduchů trubek, které vedou vlastně někam do nitra asi té, do nitra té studny. Máš pocit, že to nějak souvisí s kovárnou. Buď se odsud nasává vzduch studený, chladný, anebo naopak se odsud vypouštěl. Každopádně, když si k tomu přiložíš ruku, máš pocit, že to ještě funguje. Momentálně to jakoby funguje ven. To znamená, možná proto se tam tvoří ta mlhovina, vzduchu, že jako něco chladného od někud jako tady vane. Možná prostě jenom cirkulace vzduchu. Možná bys třeba našel nějaký podobný i na druhé straně a nějak tady asi fungovala tímhle způsobem. Je bystrý? Ne, zima. Moc, jako není mi to vůbec dobře, takže se nějak nedokážu soustředit, nepřijde mi to nějaký jako zajímavý, žádný čísla nevidím. A pořád tak nějak po očku koukám na Kirela a spíš se tak jako snažím nacítit, co z něj tak cítím a spíš se soustředím na něj. Rozumím, pochopím, že si ho dělá asi tak minus 20. Bajku, no. A, rozumím. Tak sleduješ Kirela, jak se tak jako vrávravě potýká kolem tý zdi, nějak tam něco šahá, nějaké vlnoze a tak dále. A tak nějak si vnitřně jako prosím toho boha, aby na něj nezanevřel, aby prostě pořád při něm stál, aby ho ta temnota nepřemohla. Spíš se tak jako modlím a si mi tu nepříjemně. To mu rozumím, je to trpasličí, tyhle tu architekturu neznáš, takže je to jiný. A co Borgaš, máš půstrojku mimochodem, jsi mě neřek ještě. Mám půstrojku? Tomuhle hodu. No já se strašně snažím najít. Něco. Ty čísla, nebo něco, nebo esenci, nebo cokoliv, protože... To hypuje hodně, ale mám 5. Prohrabáváš se troskama a máš pocit, že jsou opravdu trosky. Nejspíš tady byly skříně, možná stoleček, ale asi nejspíš nějaký zásobárny, je to přece jenom výkroj, tak možná skříně s jídlem, s nějakýma základníma nástrojema, kdo ví, možná na opravu třeba těch mostků, co jsou tady, ale teď už toho moc nepoznáš. Pokud se v tom přehrabuješ, ale nakonec ti přijde, že tam nic zásadního není a tak se od toho dostaneš pryč. Co dál? Já jenom zahlásím. Tak co jste našli? Vůbec nic. Zatím nic, ale hledejte dál, to tady musí být. Tady musí být někde ta tajná komnata. To vím. Co dál? Teda vy jste teď nějak začali konsolidovat informace? Já běžím k tomu soše, abych ji prohledal. Tak si hoď ještě na postřeh. Zase jsi trpaslík, takže plus 3 v tomhletom případě. 14, maximum to mám. Wow. Co zbytek? Já si jdu na tu mlhovinu se podívat. Už jste se tam někdo dívali, tam na ten obláček? Teď jsem se na něho díval, ale zaujalo mě tady tohle světlo ve vodě a odcházím tam. Mm-hmm. Tak já jdu na odsaď vůstrety Kirelovi. Tak si oba si hoďte inteligenci. Já jdu taky za něma. Tak si všichni hoďte inteligenci. Meeting. Po třetí dvojka. 11. Oho, hezky pěkně. Já pořád koukám na Kirela. Tak, začneme asi tebou. Ale čumí na mě a čumí vlastně všichni se sejdete u toho místa, protože jste tady už prohledávali nějakou chvíli. Nemáte, nebo nikdo z vás nemá dobrý pocit z toho, co jste tady zatím jakoby prošli. Máte pocit, že jste vždycky něco prohledávali a nějak vás zaujali jiné věci. To znamená, ať už se tu schovává cokoliv, tak vám to prozatím ve všech těch koutech unikalo. A tím samozřejmě jenom jinýma slovama říkám, že jste to úplně podělali. Ale teďkon teda, když stojíš nad tím místem, tak díky tomu odrazu světla a celkově jako zkoumáš tu místnost jako celek plus jakoby tu podvodu, snažíš se přijít na to, jak by ses odsud dostal dál. A opravdu si z tohohle místa
všimneš, že pod tím mostkem, který tam už je vlastně zničený, tak vlastně dole při té jedné stíně tak je normálně jako v průchod dál. Tam je opravdu otvor a nejspíš se to dá proplavat. Dá si prdel? Všimně si, že tam je průchod, že se to nejspíš dá, nejspíš by se to dalo podplavat. Okay. Během toho, než to stihneš jim říct, ty koukaj úplně do nikam. Ty koukaj spíš na sebe a i vy stryja furt kontroluje Kirela, jak je smutný a Kirel je furt smutný. A... Takže řeší jako jeho míru smutnosti, že jo? A ty mezi tím zkoumáš tu sochu. Ty jsi měl 14, což je nejvíc, co může být. A dostaneš se k tomu stejnému, co i Vistria. Dostaneš se k tomu, že tam ty vousy jsou opravdu nejspíš důležitý. Jenomže oproti ní neřešíš barvičky. Protože nejsou důležitý. A ty víš, že v trpasličích architektonických stavbách barvy nejsou až tak důležitý. Co je důležitý je, že barvy značí materiál. To znamená, ty fousy jsou udělaný z několika různých materiálů. Z nichž jeden je pro tebe důležitý. Protože je modrý. Nacházíš v nich v těch fousech propletené, modré, řekněme, provazce, fousy, ingoty, to je jedno. Modré copy, úzké, tvého oblíbeného kovu, ze kterého je tvá sekera. Nevím, jak se jmenuje. Nevím. Strangery Vibranium. Jak se jmenuje? Nevím. Modrá oce, jsme jí říkali. Ne. No, prostě. To prostě... Modrého kovu, ze kterého máš sekeru a Artemia měl struny. A je ho tady dost na to, aby si v případné kovárně mohl vytvořit esenci, kdyby si ji našel. Víš, že tyhle ty esence se musí dělat na tom místě, na kterém jsou, protože ten důvod, proč je Norli dělal, tak je, protože jsou mu potřeba na tom místě. A tady nejspíš schovával ten modrý kov. Mhm. Dokážu se podívat díky řemeslu, jestli to můžu třeba nějakým způsobem úplně normálně oddělat? Můžeš to normálně různě vykroutit a dostaneš to relativně snadno ven. Tak to všechno beru. Dobrá. A v tu chvíli už samozřejmě Ruprecht si všiml těch věcí. No. Hele, Kirelli! Mrkni na to, pojď sem. Tady, když se zvohneš, hele, a podívej se, tady. Vidíš to, co já? Tam je díura. Normálně, fakt, že jo, tady pod tím mostkem, vidíš to tam? Nešálí. V tu chvíli to říkáš, tak víš, jak vedle tebe letí Borgaš. Voda přímo do tebe. Jak ve svém živlu. Trpaslík, prostě v trpasličím tam. Sakra, nebyl jsem mokrej dost teďka, že? Fuj. Už teď je tady zima. Ještě to smrdí. Fuj. Plaveš tam? Jo. Dobrá. Můžeš mi prosím tě zarožnout moji pochodení. Děkuju. Někdo mi tady zhasnul před chvilkou. Obrovským šplouchnutím. Atletiku. Já jednu pochodeň zabalím do pláště na několikrát. Atletika, to je 19, kámo, tady to. Zmizel jsem úplně. Já nespěchám. Zabalím si do pláště, že jo, nepromokavého, zabalím pořádně jednu pochodeň a křesadlo. Rozcvičím se. Tak se asi uvidíme na druhé straně. Zeberu jí do huby tu pochodeň. A skáču. Mám technickou, tam není nic vidět. Vůbec. Tak ty máš tu jednu pochodeň. Ve vodě byl by svít. No pod vodou ne, no. Pod vodou to bude pase. Máte pocit, že Borgaš mohl počkat, ale zdá se, že jako se na vás vykašlal, protože je ve své domovině. Tak jako, ještě to držím. Tak slečno, až po vás. Paslíci nejsou bůhvědci. A jenom připomínám, všechny ženský, který s náma šli do nějakého podzemí, to neskončili dobře. Dělej na sebe pozor, jo? Já už mám dost těžký baťoch, nechci nosit další věci. Je vidět, jak je to hluboký? Nebo tam absolutně? Ten průchod je hluboký, je třeba v hloubce 2 metry. Je. Není to právě moc jako hluboko. No, tak já tam nejdřív strčím nožku. Studená. Hladí. No. Hecnu se a skočím tam. Dobrá, tak všichni, kdo jdete, tak hoďte atletiku. Neříkali jste, že si nějak pomáháte, takže každý sám za sebe. Ty to máš minus 2. Nepomáhám. Já už, počkej, jak to? Já ale, už mám minus 1 z toho předtím. Ale prostě jsi zmáhanej, takže smůla. Sakra, jsou akce. No, to jsem si mohl požehnat. Mohl na tebe někdo třeba počkat, ale chápu. Ale to se dá všechno řešit, 0. Počkej, já teď tam skákal. Já jsem čekal, až všichni půjdou, já jo, půjdu naposled. Já jsem tam jako svítil. Já jsem tam skočil a jenom vidíte, jak vyplavali ty záda.
Kiral plave před váma, zhruba v polovině toho tunelu prostě a začne normálně klesat ke dnu. Máš to za 4 životy zatím. A normálně se prostě začne topit, jako vůbec, jako vypadá to, že fakt nemá sílu prostě pokračovat. Plavu pro něj prostě. Já prostě odhodím tu pochodeň a řekl, no to si dělá srandu ze mě. A vy jsi měl 11, ty jsi měla? 11. 11, oba jste měli 11, tak mi řekněte, kolik z té atletiky mu chcete věnovat. Hrozí vám samozřejmě, že se unavíte kvůli tomu taky. 3. Takže oba dva jste teďkon na... 8. 8, ty jsi na 6. To znamená, vlečou tě nějakým způsobem sebou. Tím, že jste na 8, což je 2 pod 10, tak si každý jdete za 2 životy a cítíte na sobě únavu. To znamená, ke všem hodům, které budou následovat tenhle podzemí, máte minus 1 a ty máš minus 3. Protože jsi se málem utopil. Už jsem měl, ale Borgaši, ty vyplaveš další místnosti úplně chillej. Máš pocit, že jestli ti bylo špatně, tak teď díky tomu prostředí se cítíš dobře. Vylezeš nahoru, roztahuješ se, protahuješ, že jo, smýváš ze sebe tu vodu. A pak ti začne pomalu docházet, že seš jediný, kdo vidí. Shit. A že jsi tam možná nechal a že vlastně seš nejlepší plavec ze všech. Fuck. A tak jako koukáš do té díry. Okamžitě skáču zpátky. No a v tu chvíli, když se chystáš, tak oni teda vypadnou nahoru. Jsou... Tak. A tahám je ven prvního. Já tě za to poblíju hned. Dobře. Že všechny vytahuju ven. Já mu dávám první, jak se tomu říká. Pomoc? První pomoc. Dýchání vzduch? No, nějaký, tak. Jako do toho, když ti zvrací, o, to musí být příjemné. Prostě vytlačím z něj tu vodu. Rozumím. Hoď si na první pomoc. Mm-hmm. A díme, jak je to efektivní. 12. Pomohlo to. Dokázala si do něj vtlouct trošku síly ještě, to znamená, tobě z těch minus 3 budeš mít jenom minus 2. Jenom. A můžeš si vrátit 2 životy, který jsi ztratil vlivem tohodle dobrodružství. Dobré, pod vodou. Každopádně, teď už jste vylezli, vydecháte se a stojíte v další místnosti. A bych vám ji popsal. No, já mám technickou. Máme tam něco suchého, co se dá zapálit, co by nám udělalo světlo? Jeho loučí, kterou obalil. Počítám s tím, že proto něco udělal, věřím ti, že to tak funguje a pokud ne, tak nás někdo určitě v komentáři vyplísní, jo. Who cares? Díky, Jersone. Dostali jste se do čtvercové místnosti, ze které ústí 5 tunelů. Tunelů. A co vás zaujme okamžitě, je teda za prvé tady větší teplo. Překvapivě, teda. Vynořili jste se asi na jiný straně, nejspíš tady protahuje trošku víc tepla a je to tady opracovanější, nejsou tady chaluhy, nepůsobí tady žádný zničený nábytek, opravdu, jak kdyby tato místnost byla zakonzervovaná pro kohokoliv, kdo přijde. Mm-hmm. Uprostřed je velký podstavec, zhruba takhle vysoký, má už viditelných 5 otvorů a kromě těch tunelů a toho podstavce tak jsou tady 4 větší sloupky, které dosahují zhruba do vejšky vašeho pasu. Na každém z nich něco je. Na jednom z nich je... Co mám? Na jednom z nich jsou nějaký nástroje, museli byste ho prozkoumat blíž. U jednoho z nich vypadá to, že jsou nějaký sochy, které za ním stojí. A opět asi trpaslíků. A všímáte si tam, že tam je asi nějaký zrcadlo, kdo ví. Jedna je ve skutečnosti socha trpaslíka. Jenom. A ten čtvrtý je zničený z nějakého důvodu. Ale zase říkám, jsou tam nějaký trosky a museli byste se podívat blíže. Já první co, tak zapálím tu pochodeň, aby jsme to všechno, co jsi popsal, viděli. Mhm, to jste udělali už předtím, já jsem s tím tak nějak počítal. A pak si lehnu ke stěně a to je všechno. To je celé moje. Dobrá. Moje akce. Já to začnu rychle prohrávat všechno. Jasně, čím začneš? Sochou toho trpaslíka. Tak asi nemusíš házet, nebo hoď si postřeh, co ostatní. Je tam jakoby vidět, i když já nevím, jak daleko dohlédnu, když mám jo, tu vidíš, pochodeň. Jo, řekněme, že vidíš. Tak si půjdu nejdřív podívat tady na tu sochu. Tam teď je Burger. Já myslím, že jdeš sem. Tak dobře, no tak v tom případě se jdu podívat na ten podstavec. Dobrá, tak přicházíš k podstavci, opět postřeh a... Nebo možná spíš inteligence. Já jdu jenom zkontrolovat Kiraela, jestli je v pořádku. Kiraj, kamaráde, na, dej si ještě, tam mám trochu rumu. Tak, co ty? 8. Co tě okamžitě zaujme, je to Norliho socha. A dokonce víš, kam se podívat, vidíš, že vzadu pod jeho pláštěm, který je udělaný taky z kamene, takže to ze spodní strany, tak je číselník z run.
Pokud bys dokázal najít nějaký kód, který by se tady někdy měl schovávat, tak by ses nejspíš mohl dostat do konkrétního kovárny, kde by se mohla schovávat teoreticky esence. Na kterou aktuálně máš modrý ingoty. Jo. Můžu ten postřeh si k tomu přičíst? Jo, jo. Tak 7. Vydrž ještě. Ivistria, zkoumáš podstavec. Všímáš si, že je tam opravdu 5 otvorů zhruba takhle velkých a není do nich moc vidět. Od toho podstavce vede 5 šipek ke každému z těch tunelů, který odsud ústí. A na tom tunelu, na tom podstavci je něco napsáno. A je to přesně toto. Pak ti to i dám. Já neumím číst. Aha, pardon. Tak je tam něco napsáno. Je tu asi něco napsáno. Já úplně, běžím tam. Tam je něco napsáno? Příběh hyperaktivní borgaš. Jsou tu nějaký kliky, háky. Já vám to jenom přečtu. Je tam napsáno, ty, kdo jsi přišel nevyzván, moudrost předků opěvuj. Jen trpaslík živ vstoupí k nám, chceš-li jít, prst obětuj. Jsou ty díry velký, tak akorát na prstu. Jo. Norli byl typický svýma pastma, to víte. Víš, že jako trpaslík bys měl být schopný se přes ně dostat nezraněn, ale zdá se, že buď na to člověk přijde, anebo... Jo. No, já mám jasně, hype. Hele, vidíte, Borgaš je úplně v hypeu. Jako. Takže, ty potřebuju, musíš najít nějaké runy nebo něco, musíme hledat. Tady někde budou tady, nějaké runy, jo? Něco podobného, jo? Runy, jako, je to podobně napsané, tady bude něco. Ty odpočívej a ty mi taky budeš pomáhat hledat. Potřebujeme najít nějaké runy, musíme se podívat všude tady, kde můžeme, nechoďte do těch tunelů, opatrně, kde šaháte a nedávejte prostě do toho postavce. Takže hledáme, musíme najít. Dobře, tak já se podívám tady na tu pravou stranu, jak to tam vypadá. Mhm. Já jdu sem. Jo, ty jdeš k sochám předků. Jo. Vystřeje? Tak já jdu k tomu zničenému stojanu. Ano. A já jdu tady semka. Tady. Jo. Jsou tam nějaký nástroje. Tak. Jo, nástroje. Okay. No, dobrá, třeba. Nemusíte na to házet, tohle to bude poměrně zjevné. Najdeš sadu na budování staveb a plus na měření odchylek a úhlů, jak by třeba chodby nebo stropy měly ve skutečnosti vypadat. Mhm. Takže nějaký pravouhelníky... Od toho podstavce opět vede 5 šipek směrem do každého z těch tunelů. A je tady sada, která by ti měla pomoct určit, který z nich třeba je ten správný. Je třeba stabilní. Kdo ví? Nějaký důvod tady. Ty přijdeš k té soše předků, všimneš si, že tam vzadu vlastně za ní tak klečej 3 trpaslíci a vlastně na tom postavci před tebou je velký, je to takový zrcadlo průhlední na podstavci. Oni klečej a podobný drží takhle v rukou. Otázka je kde. A zase, od podstavce vede 5 šipek ke každému z tunelu. A to se dá zvednout, tahleta zrcadlovatá věc. Kdo ví. A Ivistrio je zničený. Bohužel nevíš, co tady bylo. Nevíš, proč už to tady není. Jediné, co tam najdeš, tak jsou proužky žlutýho kovu nějaký. Kdo ví, co to je, nevíš. je to žlutý kámen, no. Hej, skoro bych řekl zlatý, ale je žlutá. Vypadá to zničeně jako, že to někdo zničil vyloženě, nebo že se to časem prostě... Spíš se to tady zbouralo nějak a možná se to někdo třeba odnes kdysi. Jo, nevíš úplně přesně, co se tu stalo, ale z nějaký důvodu už to tady jako nestojí. To, co tady mělo být. Je tu nějaký materiál, ale žádné runy nevidím. Jaký materiál? Ryzí zlato je to. Malinký kousek. To ti jako říkám, když to přinesu. Jo, schovávám. Co jsi našel? Tak jsi přišla o zlato. Jsou tam nějaké nástroje. Asi něco na vyměřování nějakých úhlů. Něco na stavění, na stavbu. Vím. Trpaslík neudělá nic, co by mělo být křivé. Vem ty nástroje a zkus měřit ty tunely. Jestli jsou v pravé úhle nebo ne. No to... Zkusím se s tím nějak, hele, já se... Dívej, vezmeš tady to vypadá tak a vysvětlím mu prostě, co mám dělat. Mhm. Tak, dobře. Rozumíš tomu, super, perfektní. Já se vracím teda tady k tomu. Aha. A zvedám
To, co jde vzít. Držíš to v ruce, je to, jak říkám, podstaveček, ze kterého vychází poloprůhledný zrcadlílko. Poloprůhledný. Vidíš sám i sebe, i to, co je zatím. Jo, takže když půjdu před ten postavec a dívám se skrz ty, na ty tunely, uvidím něco? Odsud asi a v tuhle chvíli ne. Ale od jinou ta v jinou chvíli ano. Kdo ví? Co ty, no, ty jdeš teda, já teda podle jak říkal, jdeš zkoumat. Vemu si ty nástroje a řekl, Borgaši, mám to udělat takhle? Hele, a tenhle ten úhel je v pořádku? A je to tady k téhle stěně, nebo je to k té druhé stěně? Jo, jo, děláš to dobře. Inteligence řemeslo plus 2. Řemeslo nemám. Tak inteligence plus 2 díky Borgašovým instrukcím. Dobře. 9. Dobrá. Hele, začneš si klekat. Změříš si jeden. Chvilku to děláš. To, co ti Borgaš říkal. První, druhý se asi hodně ptám a pak už... Tak, hele, dejme tomu, že chvilinku nad tím jako uvažuješ a pracuješ. Nakonec usoudíš, že pokud jde o pravý úhle, jak ti přesně řekl, tak první, druhý a čtvrtý tunel tak je docela stabilní. Ten třetí s tím pátým ti přijde, že jsou takový křivý. Hele, tak za mě jsou použitelný tady tyhle ty tři. Tři je hodně. Tři jeden. Pořád je to méně než pět. Buďme rádi, že jsme rádi. A to sklíčko se dá nějak hýbat teda? S tím se dá hýbat? Se dá jenom držet. To je vyložený takový zrcátko. A ty tři trpaslíci tady, to jsou jako sochy, nebo co to je? Když je začneš prohlížet, tak jsou to sochy, ano, a jsou v kleku. Jsou v kleku a můžu je zvednout? Nejdou. Oni prostě jsou u stěny, prostě klečí. Jo, a mají ruce a takto? Mají na rukách, ano, to podobné, co máš ty. Ale nejdou zvednout? Ne. A když se dívám, přímo když stojím před ním a dívám se skrz to, vidím něco? Jenom sám sebe a taky je potom. A co kdyby jsi někam klekl? Tím zrcátkem, tak jako oni? Nejdou zvednout. Bohužel. Hele, tady jsou tři tunely, to jsou tři sochy a oni mají každá v ruce to poloprůhledné zrcadílko. Co si zkusit takhle jako kleknout vždycky před ten tunel a podívat se skrz to? Udělám to, co říká. Já si vemu jednu, si vem druhou, si vem třetí. Ale to je tam jenom jedna teda? Nemůžete. Je to tak naznačený. Ano. Ale hoďte si na postřeh asi všichni tři. Protože se tím zabýváte. Každý řekl něco inteligentního mi přišlo, tak 9. Vám dám každému. 8. 13. OK. Začnete šaškovat kolem těch tunelů, začnete procházet. Přijde vám, že když čím blíž jste u nich, tak tím větší teplo z nich sála. Nakonec je to i Vystria, kdo přijde na to, že kousek od každého tunelu je taková ploška vybělená. A asi... Před každým z těch tunelů je plochá vybělená ploška, která neodpovídá rázu vlastně celého zbytku té místnosti. To znamená, to vám napoví, respektive ukáže vám, že ona už předtím vlastně říkala, že jestli si s tím dá někam kliknout, takže asi měla víc času to hledat. Když si před to klekneš ty jako trpaslík a namíříš tím do toho tunelu, tak si všimneš, že záhyby vlastně hlouběji v tom tunelu i díky těm očím, který vidíš, takže ti ukážou, že se ti tam někde začnou odleskávat pro vás provázky, takový hodně tenký kovový. Máš pocit, že kdyby si do toho vlezl, tak bys to normálně vidět nemohl, ale díky tomu zrcadlo si jich všimne, že tam jsou. A nechtěl bys s tím projít. Každopádně díky tomu přijdeš a zjistíš, že první, čtvrtý a pátý je nemají. To znamená první, čtvrtý a pátý by měly být v pořádku. Tak. V prvním a čtvrtém a v pátém nejsou pasti. My víme díky tobě, že první, druhý a čtvrtý jsou postavené správně. Takže do druhého nendem, protože tam jsou pasti. Takže první a čtvrtý. Jo. Nicméně tady furt někde musí být ty runy. Nebo měly by tady být někde ty runy. Co ta Norliho socha? Nemůže nám ještě nějak poradit? Tu Norliho sochu zezadu má právě ten číselník, kam já potřebuji vložit ty runy, abych se otevřela ta nějá chodba. Ale, když si ještě jedno přečtu to, ty, kdo jsi přišel nevyzván, moudrost předku opěvuj, jen trpaslík, když vstoupí k nám, chceš-li jít, prost obětuj. Mě by to nemělo nic udělat. Opěvuj moudrost předku. Já se zvednu předku, z toho jako... konečně. Myslím si upřímně, že jsou tady tři disciplíny. Každá z nich nám má poradit a zúžit výběr té chodby. Ale ta jedna disciplína je rozbitá.
My se na méně než 50 na 50 asi nedostaneme. Bylo to zlato. Zlato. Možná. První disciplína nám řekla, že to jsou tyhle tři chodby. Druhá nám řekla tyhle dvě chodby. Teďka víme, že tyhle dvě, je to jedna z nich. Cokoliv, co jsme našli tady, by nám buď mělo napovědět, která z těch dvou to je. A pokud je to už zničené, tak máme 50 na 50. Je to zničené, protože ten člověk možná potřeboval něco k tomu, aby se tam dostal. Možná, že tu před námi už někdo byl. Pokud to někdo zničil, tak aby nám zabránil v tom pokračovat. Zkusím se podívat. Mm-hmm. Je to tady přece jenom staré, spousta prachu a takhle. Na začátek tady těchto tunelů, jestli tam najdu třeba nějaký stopy, prostě musí pochodeň a fakt se na to zkusím hodně jako... Tak mi, dej mi postřeh plus 5. A mám tam 18 dohromady. 18? S tím s tou plus 5 je to 18. Ale nalezl si u každé chodby při zemi jakoby barvou nakreslený dva pruhy. Jakože na zemi? Ano. Jakoby podél stěny. Aha. Ta první je modrá s hnědou. Modrá a hnědá. Mhm. Ta druhá je červená s hnědou. Mhm. Ta třetí je modrá se žlutou. Ta je červená s hnědou. Ta poslední je červená se žlutou. Tak každý dvě jsou v nějakém tom tunelu. Jaká kombinace byla ta, kterou si našla? Pokud se bavíme jenom o těch dvou, který vám zbyly, tak tohle byla modrá s hnědou a tohle byla červená s hnědou. Jo, a ona našla... Žlutou. Mhm. No zlatý, zlato. Rizího zlata, což nemusí nic znamenat. Já si prohlédnu ještě ten postavit pořádně, jako já. Jo. Tam jsou prsty. Tak si házím na postřeh. Tak jo, to znamená, ty jdeš k tomu podstavci. Trpasličí moudrost, trpasličí znalosti, tohle vypadá jako aktivátor pasti. Mm-hmm. Skutečně máš pocit, že když tam strčíš prst a obětuješ ho, tak že si můžeš vybrat podle té díry tunel, který ti buď napoví, že do něj můžeš chodit, anebo naopak nemáš. Mm-hmm. To znamená technicky toto, pokud bys tam strčil 4 prsty a přišel o ně, tak určitě zjistíš, který tunel je správný. Mm-hmm. Vy to teď máte 50 na 50. Takže je to taková nápověda. Že vám stačí jeden prst, který obětujete. Kdybyste se k tomu odhodlali. Jasně. Nestačí nám to trošku obejít, třeba nějaký klacík nebo něco takového, koukám, to není. To je trpaslicí práce, kámo. Přemýšlím, klacík. Co ty ovce, ne? Ty mají pozorky, to asi nepůjde. Tě. Je to 50 na 50, ale tady říkají, že jen trpaslík, že vstoupí k nám, tak já to zkusím. Pokud nemáme, já už nevidím žádnou jinou možnost. Já jsem v jedné z těch vizí viděl stěny opracované trpasličí a dole při zemi byly dvě barvy, černá a hnědá. Červená a hnědá. Otázka je, jestli tomu chceš věřit. Vyplnil jsi ty víze zatím? Těžko říct. Mám tomu věřit? Ale teď je otázka, jestli máš ty vize takové, aby nás právě zmátly. Nemyslím si, že by... Nečekám, jsem... do čtvrté díly strkám prst. Tady nedořek. Do čtvrté díly strkáš prst. Počkej. To... Červená hnědá je tady. Aha. Jo. Ale to, počkej, to testuješ. Když tam strčíš prst a obětuješ ho, tak ona ti to řekne, ano, tu dma může žít. Ale když už mám všechny indicie, nepotřebuješ tam dávat ten prst. Ale on to řeklo, je trpasný. Do čtvrté díly strkám prst. Přijdeš o něj, ten jako, to je úplně zbytečný teďka. Který? Řekni mi, který prst strkáš do té díry? Tady ten. Od pravé ruky. Od levé. A vidíte, jak Borgaš strká čtvrtý prst do, teda respektive tenhle ten prst do čtvrté díry, vlastně k tomu tunelu, který jste odhadli, že by tak mohl být. A ve chvíli tam šoupneš, tak se chvilku nic neděje a pak cítíš ale ukrutnou bolest. Nějaká čepel rozdrtí kost, maso, kůži, vytryskne krev, ty vytrhneš tu ruku, vidíš, jak ti z něj příští Borgaši! A všimneš si, jak díky té krvi, která se do toho dostala, toho si teď možná nevšímáš, jak prostě ta šipka, která vedla k tomu tunelu, tak... Jakoby podél té šipky prostě teď projede ta krev, vjede do toho tunelu a lehounce zeleně zabliká, pak zhasne.
Tak jsme měli pravdu. Je to správný tunel. A ty se tady svíš teda jakoby, protože jsi ztratil prst. Běžím k němu, prostě první pomoc, nějaký plátno prostě. Já taky přibíhám jako první, rozklesím runu a pak v polovině se řeknu. Nekresli, prosím. Ne. Jsi ty ale tvrdohlavý mezek. Jo jo. Já mám nějakých první pomoc. Ale Evistria, a vy jste léčitelé, nebo ty jsi dokonce magická léčitelka. Všichni se tam sebe nemám, jste... vytrhnu ten rum a normálně mu to poliju a i tím rumem. Fakt to začne hrozně pálit, úplně cítíš tu agonii, která z toho plyne, z toho rozhodnutí vlastně ověřit si ten správný tunel. Debil jsem. A pak ale stojíš a jako jsi trpaslík a máš výdrž, tak to dokážeš jako rozdejchat a soustředit se. Ve pohodě. Co, kolik to je životu? Hele, za 3, teď. Ale bude z toho nějaký trvalý následek, který si ještě promyslím. Nebude. Proto jsem dal levou ruku, vole. Pořádku. Tak, co vy? Tak to zavážem. Ano. Tak jsme měli pravdu. Au. Ještě jsi zdal tu levou. Tak nebudeme se k tomu vracet. Nebudeme se k tomu vracet. Vyražme tady za 9 prstákem. Kde první může vidět. Jasně. Vstupujete do tunelu, procházíte úzkou chodbou, v jednu chvíli nad hlavou uslyšíte syčení, jak kdyby měl přijít oheň, ale nepřijde. Máš pocit, že teď víš, co by se stalo, kdybyste šli špatným tunelem. Jo, každopádně projdete dlouhej třeba 15 metrů a na konci vycházíte do nevelké místnosti, kterou ty ale poznáváš, a zády k vám v jejím středu stojí vysoká postava v černé zbroji s modrým žilkováním a s helmou s obřími rohy. Co děláte? Pištím. Ty pištíš? Nepištím, ale úplně se zastavím. Kiral se opře o stěnu. A... Jsi první spontánní reakci od všech. Tahám sekeru. Já jsem do střehu. No. Tři. Ty stoupám jako dopředu. Já chytám Kirala. A co se stane? Zajímavé, ty jsi fakt obětoval prst. Mně se ale líbí, že mu to Rupnek říkal prostě minutu. Nedělej to. Tak prostě, já bych to teda taky dal. Ale víc je v pořádku.